První píseň, pokud mám správně, Vzpomínáš, jo? Ano, první vlastně věc se jmenuje Vzpomínáš. V každém vlastně dospělém je kousek dětství, nebo si vzpomíná na dětství, co prožíval, takže vlastně na tom principu je vlastně ten text napsaný. Pojďme si spolu hrát. Pojďme na skákací hrad. Neříkej, že jsi dospělý, neříkej, že jsi veliký, vždyť to se ti jen zdá. Hrajme si jako dřív. Hrajme jako Freddy a Steve. Neříkej, že to neumíš, neříkej, že jsi zapomněl, vždyť nejsi tak star. Vzpomeň si, jak jsme spolu lesem v létě bloudili. Vzpomeň si, jak jsme spolu velké ryby lovili. Sousedovic třešně jíst a trhat chodili. Zbuďme se a buďme zase stejní na chvíli. Kam pak se teda vydáme? Do které pak jeskyně se schováme? Nebo vylezem na strom, do kterého bouchl včera hrom a zbylo ho jen půl. Koukej na ten velký splav. Tam si kdysi rozstudený vody spad. Já tě vytáhnu, ty jsi mne obejmul do smrti, kamarád. Vzpomeň si, jak jsme spolu lesem v létě bloudili. Vzpomeň si, jak jsme spolu velké ryby lovili. Sousedovic třešně jíst a trhat chodili. Zbuďme se a buďme zase stejní na chvíli. Na chvíli, aspoň na chvíli. Vzpomínáš na dětství, aspoň na chvíli. Děkujem. Děkujem. Je k tomu nějaký příběh, Petře? K tomu příběh ani jak není. A mám tady, teď se nedávno, mě to na internetě trklo do očí, tak tam bylo napsané takový pěkný aforismus, nebo jak bych to řekl. Napsané, žijeme jenom jednou, omyl. Zemřeme jenom jednou, žijeme každý den, proto si život užívejme. Nechci být hvězdou, ani šampionem, nemám za cíl být světu na obdiv. Ať jsem pro vás troubou nebo šampionem, chci dál zpívat pozdějc a nebo dřív svoje Laila. Oh, Laila. Laila, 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 Laila. Oh, Laila. Laila, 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 Laila. Na světě jsme přeci všichni jenom jednou, kolik šancí máme dokázat co dřív. Ráno
ráno brzy vstanou, večer krásně usnout, přes den míti úsměv, stále na lících a zpívat Laila, oh Laila, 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 oh Laila, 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 Laila. Mějte se mnou lidé, srdce do kořán, otevřené tak, jak může nejlíp být. Buďte hodná dáma a buďte skvělý pán, s takovýma potom radost jen tu žít a zpívat Laila, oh Laila, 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 oh Laila, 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 Laila. Děkujem. Jo. Tak, Jedině, že by tady v těch dalších kytarách byla taky 9V baterka. ne, to nějak dohrajem. No. Tak, další věc napsaná se jmenuje rybářská. Já teda rybář jsem teprve 4. nebo 5. rokem, ale toto jsem napsal ještě dřív, ale já mám takovou věc, já jsem se vlastně dal před 5 nebo před 4 rokama, nebo to je 6 roků už, na rybaření a jsem ve výboře a dělal jsem historii vlastně číčského rybníku, jako vlastně jak vznikl a toto a jak teďka se dělala rekonstrukce před 3 lety. A díval jsem se do kronik a zjistil jsem zajímavou věc, že tito dva pánové byli v mládí taky rybáři. Ano, já jsem byl rybář. No, pak bylo 14 a už přišly ty kytary a děvčata. Tak. A Petře, a chytil jsi něco od té doby, co jsi rybář? No, a i vlka. Protože my jsme byli v tom rybářském spolku, ti malí rybáři a nikdy jsme nic moc nechytili. Tedy jako. Proto nás to přestalo bavit. Tak možná proto že tam nebyly žádné ryby, nebo jste měli háčky na Víš vlastní. to, ale dneska bych na ty ryby fakt šel. S někým jako ty. No, tak se domluvíme, jasně, no, můžeme, no. Tak jak plavou ty 2 ryby a ta jedna říká, nemáš něco na jídlo a ta druhá říká, jo, ale má to háček. Takže rybářská, jo? Tak už se chytila, už si ju táhám, strunečku napnutou namotávám. Tak už se chytila na návnadu, kterou jsem vyrobil na dobrou radu. Povolím brzdu ještě párkrát, ať si v té vodence může plavat. Do chvíle, kdy si ju vyndám na břeh, dle míry malinké, zjistím svůj pech. Rybička malá je na 2 palce, jak mají v obchodě v plechovce. Na taku přeci jsem nenavnadil, pošli mě rodiče, já zpět ju hodil. Šupinky plískly se v slunném svitu, ona si odplouvá a já se tu s úsměvem dívám, jak ploutví mává. Děkuje, že šanci druhou jí dávám. Jenom se neraduj, přijde jiný, ten bere bělice, sumce i líny, poznáš ho, nosí si velký sakec, je totiž on rybí, ne náš ranec. Užij si, rybičko, do svobody, než tě zas vytáhnu z tvoje vody. Do hlavy bůchnu ťa paličku, kuchařka přiběhne z pánvičku. Z těstíčka udělá kabátek, tomu dá citrona plátek, zbude pak na stole trocha kostí, nacpe se z tebe i tlupa hostí. Není on rybář pokaždé stejný, i z malů jsou někteří spokojení. Rozumná hlava by řekla každá, nečestná stala se rybí vražda.
Děkujem. Petře, promiň, já jsem tam 2 akordy zahrál špatně. On ti to strhne z platu. Já jsem ti to zkazil. Teď. Tak, další se jmenuje Podzimní, se jmenuje Podzimní, protože jsem kdysi před pár rokama jsem jezdil po fotbalech a jel jsem přes jednou nejmenovanou vesnici, kde byly tak otevřené sklepy a musel jsem prostě v tom houfu lidí zastavit a najednou se dívám a tam na trávě ležela dáma s pohárkem, slunila se a tak jsem se na něj díval, jak jsem stál v tom davu lidí s tím autem, tak říkám, děvče, o tebe něco napíšu. Takže bylo to na podzim, takže podzimní. A ví to? Ne, já jsem mu Neposlal viděl přes to. okno auta. Nezkusil jsi ani sílu Facebooku? To ještě nebyl. Do stínu tvých vlasů na louce schovali se broučci před sluncem. Leží si tam jen tak schoulená, do nitra svých myšlenek zasněná. Pak po kůži rukou na trávě dostávají se zvířátka k potravě. Dosahují dobrot nevšedních, nektarů z lístečků okvětních. A ty stále ležíš, přemýšlíš, spousty broučků po těle necítíš. Užíváš si slunce podzimní, miliony barev přírodních. Až se slunce schová za kopec, chladno prozradí, že je konec tvého romantického snění a odpoledního válení. Tadadab, tadadab, tadadadam a odpoledního válení. Já doufám, že se potom probrala a odešla domů. Že člověk neví, co měla v tom pohárku. No, tak teď jsme v sekci písniček, které se věnují lásce. Jak jinak? O nás dvou. O nás? To není o nás třech, ale o nás dvou jako partneři, jako je dívka, kluk, kluk, dívka, kluk, Já jsem kluk, myslel, že už tam holka, napsal holka. píseň, víš, třeba. Z fotek na matném papíru vytvořím ti leporelo. Akorát tak na míru, tak jak by to tvé srdce chtělo. Tak jak by to chtěla mysl tvá. Tak jak to chcem oba dva. Příběhy k tomu leporelo vložíme si do knížky. Bude tam vše na mou věru, šaty, prsten, střevíčky. Bude tam i touha veliká. Bude tam, co chceme oba dva.
A je to příběh o nás dvou v Leporelu k vidění. Osud předběh dobu zlou, jsme si navždy souzení. No tak doufám, že slyšíš našich srdcí souznění. A každý večer před spaním otevřeme si Leporelo. Víš, že ničemu se nebráním, samozřejmě jenom s tebou. Víš, že milujeme se, jak se má. Víš, že to tak chceme oba dva. A každý večer před spaním otevřeme si Leporelo. Víš, že ničemu se nebráním, samozřejmě jenom s tebou. Víš, že milujeme se, jak se má. Víš, že to tak chceme Všichni oba tři. dva. Ano, i tři se milují, ale ten třetí to většinu neví. Ne, musíš si vyjasnit ty pravidla. Jako. No a to je to první setkání. Oni, když jsme měli zkoušku, oni říkali, zahrajeme to první setkání, hoši, a říkám, to se nemenuje první setkání, to se jmenuje Zrada a neb 13. komnata mezilidských vztahů. Je to, jsem jim to vysvětloval, je to, taky jsem na jedno pracoviště došel a po kolegyni tam zůstal časopis a nebudu říkat, jaký časopis, ale to je jedno. To byly A byl květy. tam takový, Jaký asi květy to byly. Jaký No. čas? A byl tam takový zajímavý příběh jedné dámy, prostě o životě, jak potkala vlastně budoucího chotě ve školce, potom se spolu vzali a on ji potom zradil. A jeden nejmenovaný z těch dvou potom říká, no a časopis byl mokrý od slz, že? Od tvých ne, Petře. Ale. Od mých ne. První setkání, první přátelé, v těch dětských letech vzpomínáš. První zranění, potom hlazení, slzy utíráš. Doba hájení tváře nezmění, chvíli smích i napětí. Kdo je kamarád, komu s Bohem dát a v koho víru nestratit. Zradu někdy řeší soud, jindy zase odpuštění. Omluv můžeš říci proud, nedojde však k zapomnění. První doteky, první polibky, v těch 12 letech vzpomínáš. První početí, plný dům dětí, splna všeho užíváš. Roky utíkaj, hodiny dál tíkaj, všechno normál, zdá se ti. Ani nevnímáš
skryté proměny a náhle všechno uletí. Zradu někdy řeší soud, jindy zase odpuštění. Omluv můžeš říci proud, nedojde však k zapomnění. Od propasti už jen krok, stát tam jako solný sloup, na tváři mít úsměv, ale v duši ránu velikou. Neporadí nikdo, kdo si tímhle neprošel, ale ani ten, co za sebou to dávno měl. Zradu někdy řeší soud, jindy zase odpuštění. Omluv můžeš říci proud, nedojde však k zapomnění. Děkuji, já se napiju. Co na to víno si měl vzít normálně pohárek z petky. Mně se na Petrovi líbí, já ho znám asi 30 let. A on už vždycky měl ten šátek na hlavě. A já ho podezírám, že má pořád ten samý. Jako. Před 30 lety jsem měl ještě vlasy a copánek. A šátek. Ahoj mami. Čau. Kdybyste nevěděli, to je moje maminka. Ahoj Soni. Ano, já bych taky zatleskal, že je to moje maminka. To by nechtěl nikdo jiný. No, další věc, co tady mám napsanou, tak se jmenuje Milovat se chtějte. Chci jenom podotknout hlavně, že se to netýká mého manželství, týká se to, zdravím manželku, to je manželka, jo. Jel jsem jednou autobusem z práce, měl jsem sluchátka, pijánko, jenom prostě hudbu, protože nemám rád, když někdo ruší sluchátkama své okolí, já jsem měl pijánko. A za mě si sedli starší pár, no možná v mojem věku, to je jedno už, ale prostě začali se bavit, co budou doma dělat. A když jsem poslouchal, říkal, no tak tohle asi... Červenal ses. No, možná jsem se i červenal, ale prostě napsal jsem o tom text, jo, takže... Že se nebavili, že budou doma uklízet, jako. Ne, o uklízení se nebavili, ne, to určitě ne. A jmenuje se to Milovat se chtějte. A to je bratr můj, ahoj, čau, brácho. Mám vyjmenovat i já svoji rodinu tady. Tak schválně. Proběhl mi hlavou jeden malý náznak, že se vrhnu s tebou do postele na znak. Tam si budem povídat a něžně přitom lechtat, taky trochu usmívat a nakonec se řechtat. Do každého puntíku je nám spolu dobře, ty mi říkáš pindíku a já zas krásný bobře. Oba dva jsme starší, prostě generace, v hlavě nám nestraší vlna depilace. Hladíme si chloupky pod peřinou navzájem, ukájíme choutky, o sex není nezájem. Do každého puntíku bude nám tam dobře, ty mi říkáš pindíku a já zas krásný bobře. Vrhněte se také spolu do postele, mladí nebo staří, jen do toho směle.
Lechtejte se krásně a dlouze se i smějte, nad hvězdy je jasné, milovat se chtějte. Do každého puntíku bude vám tam dobře, ty mu říkej chlapíku, on tobě, dělá nám to dobře. Děkuji. Takže zase o sexu. To my říkáme se jdou furt, že ty písničky jsou buď o chlastu nebo o sexu. Víc. Málo kdy je to o tom, jak roste strom, že? To trvá strašně dlouho, jak roste strom. No a tady zase něco o vztazích, že jako když se dva trošku nepohodnou někdy, tak se říká takzvaná tichá domácnost, ale vědí o tom, že jsou spolu a že jsou prostě. Takže promlčíme spolu. Promlčíme spolu jenom pár vteřin. O čem mlčíš, ale sám nevím. Promlčíme spolu ještě pár minut. V mapě ticha hledám azimut. Už mlčíme něco přes 10 hodin. Proč pak za co, když se to dozvím? Promlčíme spolu prostě celý den. Vím však, že jsi a ty, že já jsem. A tak mlčet budem prostě slušně i sprostě, do hlavy nám nikdo nevidí. Mé myšlenky bloudí, jak v poušti velbloudi, a těm tvojím nejspíš závidí. Pro někoho je to ticho, jenom zbožné přání, jinému za slzy v oči vhání. Lidé někdy mluví, aniž o čem vědí, přesto se však za to nestydí. A tak zkuste mlčet prostě, slušně i sprostě, do hlavy vám nikdo nevidí. Ať myšlenky bloudí, jak v poušti velbloudi, ať těm vašim každý závidí. A tak zkuste mlčet prostě, slušně i sprostě, do hlavy vám nikdo nevidí. Ať myšlenky bloudí, jak v poušti velbloudi, ať těm vašim každý závidí. Děkuji. Už se blížíme konci. Už vás dlouho trápit nebudu. Vynikající je to teď. Mistře. Ale
Tak, teďka se tady jmenuje Prodavači snů. Je to prostě o tom, že někdo na sny věří, někdo ne. Tady jsem napsal o pánovi, který snům na sny nevěří. Možná potom začal. Šel muž kdysi ulicí kolem výlohy, kde bylo psáno, že prodávají sny. Na sny on nevěřící přes své zásady vstoupil do té prodejny. Jen co zvonek zacinkal nad dveřmi krámu, už tam stálo opodál na tisíce pánů, každý v rukou krabici a v ní jeden příběh, který ve dne či v noci do hlavy vám přijde. Šel muž mezi ty pány a vybíral si ten, který se mu nezdál. Viděl smutek i flámy, ale netušil, jak málo těch snů poznal. Neznal mnohé příběhy, pointu jejich důvodů, kamkoliv se podíval, viděl spoustu osudů, prohlížel si a vybíral pro budoucí snění. Šanci svou ale promrhal ranním probuzením. Teď se teda ptá, kde pak jsou ti prodavači jeho snů. Já se teda ptám, kde pak jsou ti prodavači našich snů. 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 Děkujeme. Už se nám stmívá, neuvidím na text. Ale tak už mám tady poslední, takže. Tak, a přátelé, já většinou, když jsem někam pozván, tak mám takovou úchylku, že vždycky napíšu na to konkrétní téma té obce nebo prostě té akce nějaký text, prostě. A dneska jsem, nebo 14 dní zpátky jsem napsal o tady tento okolí něco. O chlastu zase. No chlast tam není, je to, ale týká se to, dalo by se říct, no. Jmenuje se to Budi in vino veritas. No, přátelé, ještě jedna taková věc, jestli můžu, takovou malou suvku. My jsme se interně dohodli, že se to stane novou čejckou hymnou vinařů. No, já nevím, já bych to zase moc takto... Já bych to tak viděl, tak prosím vás, berte to všechno jako fakt. Samozřejmě dáme facebookové hlasování. Obejdeš pro honorář od každého 3 sedmičky. Máš tak zhruba 300 sedmiček. No, to mám na rok, no. Vlastně kolik? A bude se to malovat 200, na to žůdro, ten text. 250. Jasně. 250 dní je člověk v práci, že? Starosta by to mohl číst na ty hody, víš, jakože na to. No, refrén je jednoduchý, ne, Petře, asi? Ano. To by se nás mohli naučit. Jednoduchý,
když budete chtít, tak si to můžete zaspívat s náma. Eda má telefon, Ne, to, už ho vyřídil. to říkalo, že je to hlasité. Jo, a vlastně refrénem začínáme. In vino veritas, in vino veritas, in vino veritas, in vino veritas. Když do Čejče přijdou nějací turisti, chtějí vidět vše a je to dost jistý, že si prostě myslí, je to povinný, když chtějí vidět sklep, když chtějí vidět sklep, když chtějí vidět sklep, a to ten viní. In vino veritas, in vino veritas, in vino veritas, in vino veritas. Jenže oni to však vůbec nevědí, že se u nás do sklepů prostě nechodí. Bude se jim zdát, co slyší za bludy, když se dozvědí, když se dozvědí, Když se dozvědí, že v Švejči chodí všetci, všetci pod budy. In vino veritas, in vino veritas, in vino veritas, in vino veritas. v Čejči totiž Bůda je ten vinný sklep, tam turisti chtějí, a to prostě hned, potom nad pohárkem se tváří nevinně, když hledají pravdu, Když hledají pravdu, a to ve víně. In vino veritas, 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 in vino veritas. Děkujeme, Petr Bravanec. Děkuji tady přátelům za krásný doprov, děkujem vám za vaši účast a pozývám vás na dalšího vystupujícího. Děkujeme ještě jednou. Bylo to Petře, děkujeme. Budeš si nás brát sebou? Nebude, my jsme... Budu, ale já nedojdu. Bylo to o dost lepší, jsme to dali do stejného akordu, že? Vážení přátelé, můžete se jít občerstvit. My to tady nachystáme Jankovi, aby se připravil. Dejte si něco pěkného, chutného.